Zdarec, palec, máme poslední sobotu v roce 2018, momentálně se nacházíme na Ještědu, kde s RC modelama vystoupáme vzhůru. To si nebylo, to by to spadlo nějaký sto, nějaký sníh. Tak jsme vystoupali autíčkama na Ještěd, který teda bohužel zájedu není vidět. Je vidět, že je v mlze. A nyní teda jdeme už cestou zpátky. Tady je vidět výhled přes zákon. Na část cesty svěřeno je zde, kterýho jeho majitel můj brácha a bohužel už má vybitý baterie. Tak další autíčko se houpe tady. Lanovka v mlze. Ale to je dobrý. Já si vezmu si lanovku ještě ze spoda. Na se momentálně nacházíme u auta, expedici máme za sebou, nyní nás čeká ještě zastávka v Mekáči a potom směrem domů.